Návrat k folklorní a vůbec umělecké tradici, vyplnit generační mezeru a vybudovat kvalitní zázemí pro vzdělávání dětí. Takový je hlavní cíl zakladatelů hudební, taneční a výtvarné školy. Ta v Krušánkách působí čtvrtým rokem. My jsme její žáky 3. prosincové úterý zastihli na vánoční besídce. Krušánky dříve byly v oblasti folkloru velmi činné. A to zejména díky pedagogovi a muzikantovi Pavlu Čechovi, který zde založil dětský soubor Podlužánek. A právě na tuto éru škola navazuje. Jsem velmi spokojený, opravdu mám obrovskou radost. A mám obrovskou radost z toho, že na těch dětech je opravdu vidět ten posun, že už se tam krystalizují skutečně i muzikanti s velkým M, že je tam opravdu potenciál a mám z toho prostě obrovskou radost. Růst a vývoj školy a umění jednotlivých žáků mohou rodiče a široká veřejnost pozorovat také prostřednictvím vystoupení a besídek, které pedagogové spolu s dětmi pravidelně pořádají. Vánoční besídka nabídla solová vystoupení, ale také přednesy s doprovodem. Účastnili se vlastně starší děti, které navštěvují HTVŠ, protože jsme to rozdělili na dvě besídky. První byla mikulášská a teď ta je vánoční. Většinou to takhle rozdělujeme, aby ty vystoupení nebyly moc dlouhé ani pro rodiče, ani pro děti, takže jsme měli dvě. Já jsem spokojený velmi, protože tady ta tradice roky byla. Bylo tady vlastně kroužek vlastně slovácký, byly vlastně tady taneční soubor, byly tady cymbálky a to potom nějak přestalo, takže jsem rád, že se zase něco takového obnovilo a jsem spokojený velmi, protože vlastně za celou dobu, co HTVŠ funguje, tak se nám pořád drží stav nad 100 dětí, takže neupadá zájem, což je to hlavní a spokojený jsem. Během svého působení se škole podařilo rozšířit výukovou nabídku také o poprokovou kapelu, cymbálovou muziku a dramatickou výchovu. Dneska jste mohli vidět vlastně poprokovou kapelu, která končila dnešní vystoupení. Dramatický vlastně obor nám dneska uváděl besídku a cymbálka hrála vlastně na mikulášské besídce, takže vlastně všechno to, co jste jmenovala, tak se vyplnilo. Mohl byste nás seznámit s plány do budoucna? Do budoucna máme plány samozřejmě rozvíjet ty skupiny, které už tady jsou, což je cymbálka, máme vlastně i Nechoránek, což je folklorní soubor, tady tu poprokovou kapelu. Chtěli bychom samozřejmě i nějaké soubory, až budou vlastně děti větší a mohli by třeba utvořit nějaký kvintet nebo něco takového, takže určitě i tady tou souborovou cestou, protože si myslím, že to ty děti baví daleko víc hrát pospolu, než třeba samotné jenom.